3, 2, 1, teď! 5 let tvrdé práce, stovky tisíc hodin v dílnách, náklady na vývoj v desítkách milionů korun. Nejsilnější motocykl světa vznikal jen velmi pomalu. Dělalo na tom neustále minimálně 10 lidí. Podílelo se na tom 44 spolupracujících firem a konstruktérů. Já jsem uchvácený tím, že to je celý prostě český. No. Já mám rád a vždycky jsem podporoval všechny talentovaný lidi, kteří prostě něco umějí, a tohle je nádherný. Ještě před 2 lety byli technici schopní představit pouze 100-kilové srdce stroje. Je to 6-válcový motor, vodou chlazený, tady je chladič. První testovací jízdy supermotorky probíhaly za přísného utajení na Vysokomickém poligonu. Konstruktéři se báli průmyslové špionáže a proto dali motocyklu jinou kapotáž. My jsme nic neukazovali, jezdili jsme s naháčem, černě nastříkané, aby to vypadalo, jako když to někde vezmeme z krámu. Motorka prý bude podle konstruktérů dravým společníkem. Má přes 200 koní a zrychlení z 0 na 100 km za hodinu trvá ani ne 2,5 vteřiny. Čekal jsem, že motocykl bude větší, je velice příjemně velký, váží pouhých 270 kg, čili ty jízdní vlastnosti budou podle mě velice dobré. Pokud jste se právě zamilovali, nechte peněženku klidně ležet. Motorka do sériové výroby nepůjde, pár unikátních kusů pak bude stát miliony korun. Testování motocyklu ještě zdaleka není u konce. Už teď je ale jasné, že pojede hodně přes 300 km/h. Petr Brzek, televize Nova Ústí nad Orlicí.